19 na stadionu. Dnešní zápas Austrálie a Uruguay. A doufáme, že porazí Wales a Anglii z Austrálie. To by znamenalo, že Anglie nepostoupí ze skupiny. To bude krutý. Tak, i po zápase. Austrálie vyhrála. Přesvědčivě nad Uruguay. A my? Směr Dover. Máme zítra od 5 trajekt. Tady jsme si velkýho fóra. Uvidíme, no. Co teďko? Prostě pojedeme. Odbočte vpravo, potom pokračujte rovně. Dneska bude asi cestování. Asi jo. Knižku dáme nějakou možná, vejď. Dám si Lisbeth. Co dopustit Lisbeth? Třetí díl. Kube. Filipe. Jsme na nějakém tom hradě, jak se jmenuje? Jsme na Windsor. Windsor Castle. Druhý největší obydlený osídlený hrad na světě. Teda po pražském, no. Po pražském asi. A v roce 1100 něco ho nechal Jindřich první přestavit na cihaly, kdyby byl dřevěný. Jsi poslouchal cestou, jo? Poslouchám pořád. Tak jsme se připojili k Wi-Fi-ně u hradu. Já jsem potvrdil účast na tom házejícím soustředění národního týmu ve Štrasburku. Natchnul tě zápas Australanu. Já neseděl. Ty parkoviště nám stojí jako by každou vteřinu peníze. Asi pravda. Jdeme na hrad? Jdeme na hrad. To být nějak. Najdeme nějaký... Tam je mi tak má dlouhá. Posloucháš mě? Poslouchám tě. A jdem. Našli jsme, co jsem chtěl jít. Je to dlouhou cestou. Kde jsem na internetu viděl fotky. Jsme potřebný tam v tom vršku. Já myslím, že všude v té Anglii je hodně rugbyový hřiště. A je to hřiště, no. Tak tady bych hrát nechtěl. Že na Oxfordu bych si zahrál. To bylo fakt hezké. Ty drobnu se mohli vzít auto ještě, ale... Kolik? Posrán. 40 liber. Jako pán. Tady se říká jako lord. Tak jsme si mysleli naivně. Že jelikož jsme jeli... Jsme jeli sem, to bylo poloprázdný ten trajekt. Jsme si mysleli, že půjdeme dřív. Že nás pustí v klidu do trajektu jinýho. Dřív bychom jeli. Bychom jeli hodně dřív dneska večer. Protože je neděle 10 večer a máme to až na pondělí na 5 odpoledne. Máme to až na... Odpočte prudce vlevo. Zkusím. Hello? You need to exit. Yes. Okay, straight down there. And I'll show you where to go, yeah? Okay. No, tak jsme si prostě mysleli, že by nás
mohli pustit. Že by nám to mohli zdarma přebukovat. Nám to prostě mohli, že bude volno, aby jsme jeli dřív. A to se nestalo. Paní se trošku vysmála, aby jsme to jestli bude zdarma. 66 liber. 66 liber. Za to, že pojedeme o... No, o dost dřív, no. Místo zítra v 6. To je nějaký... To je auto doleva. To je speciální kontroly, podle mě. Prošli se pasovou kontrolou. No, prošli. Tam stál pán, tam něco na počítače, by si nás nevšiml. Já jsem s ostatníma hříšníkama tady. Tak jsme venku. A... Teď musíme jít něco na spaní. To je něco na spaní a vede se za 20 hodin nějakých. No. Je 21.55. A odjíždíme v 6 večer. Zítra. No, já jsem zjistil, tam bude zítra hezky. Thank you.